se můžeme už opravdu sklidit a lidi, kteří jsou před sálem, ještě jsou uvnitř. Vítám vás na druhém panelu dnešní konference o Otvírané radnice. Ten druhý panel, vidíte, jak je nazván. Já jsem dostal za úkol jako moderátor tohoto panelu ještě jednou zase z druhého úhlu pohledu představit to, co je ta otevřenost. Když jsem slyšel předtím v tom prvním panelu prezentaci kolegy, tak jsem byl rád, že se budeme doplňovat, ale každý úplně z jiného úhlu pohledu. Ambicí této mojí krátké prezentace je umožnit vám mít trvalé v mysli jakousi celkovost, celkový rámec toho, co je ta otevřenost, čemu to je. A byť to bude prezentace trošku na abstraktní úrovni a někdo možná řekne trošku příliš filozofující, tak skutečně tou ambicí je, abychom kdykoliv po té cestě budeme dělat nějaká opatření, abychom se nebyli snadno zvyklatelní, že to třeba na nic není, že to s ničím nesouvisí a podobně, abychom měli vždycky nějaký ten rámec, ten nás to může držet. Prezentace ze dvou částí. První je v podstatě hra s otevřenými kartami, druhá je kultura otevřenosti. Myslím si, že je dobré si uvědomit, že demokracie ve skutečnosti je hrou rolí. Různí uchazeči o veřejné funkce se to ucházejí, pak se jim podaří stát se těmi rolemi a ty role nějak plní. Já si vezmu ale ten druhý mikrofon. Protože si zjišťuju, že bych se vykroutil krk. Klíčem, o kterém tady chci mluvit, je, že je potřeba skutečně hrát ty role, nikoli rajtovat na svém egu nebo se příliš ztotožňovat. Právě to ztotožnění se pak změní místo hry role na hru o sebe sama. V podstatě se rozbují to ego a celé to téma nebo to činění je vnímáno jako řekněme svůj prospěch, který nemusí být finanční, může být třeba i jenom ješitný a podobně. Jak v tomhle pomáhá otevřenost, ten fenomén otevřenosti? Tam je důležitý ten pojem vlastně hry s otevřenými kartami. Takový přístup, v podstatě antropologicky, psychologicky, znamená zvýrazňování distance mezi sebou, mezi mnou a tou rolí. Zatímco hra se skrytými kartami je vlastně založena vždycky na konceptu, na racionálním uchopení všech informací, které mám k dispozici a pokusu držet si to všechno pěkně naplánované, jak to má běžet, tak vedle toho můžeme vidět jiný přístup, řekněme tomu tedy hru s otevřenými kartami, která je založena na jakémsi jiném osobnostním postoji, na kondici, že musím být připraven, musím být vytrénován, musím mít mentální svalstvo k tomu, abych to mohl dělat a nelekal se každé další nějaké novinky, překvapení, nových informací a podobně. Čili ta otevřenost vlastně zvyšuje kondici vnímat nové výzvy. Manažersky řečeno, to je asi úplně klíčem k tomu, s prominutím nepodělat věci, je vnímat nové výzvy, být v obraze. Můžeme si to představit i na divadelní prostředí nebo na obraze z divadla. Všichni víte, co to je takzvané to kamenné divadlo, nacvičené představení, kdo přijde zleva, která replika, kdy se nasvítí žlutým světlem, kdy zazní která hudba. Když do tohohle letí nečekaný impuls, tak se nejdřív dělá, že nenastal, nevidíme ho, neplatí, není, neslyšíme. Ale on, když je dost intenzivní, tak potom je schopen celou tu strukturu vlastně zhroutit a rozpadne se to a cuká se to na místě. Neboli je umí to reagovat na výzvu. Vlastně z určitého pohledu si můžeme říct, že ta hra připravená, ta konceptu, je hra s malým počtem informací, relativně malým, dopředu stanoveným, dopředu známým. A hráči se snaží mít informace pod kontrolou a odmítat ty, které se nehodí. Zatímco ten druhý způsob je hra s velkým počtem informací, prakticky je to nekonečný, i když je dopředu neznáme,
a je zacílena na to, aby se zapojovaly ty nové informace do hry. Tady si dovolím jenom říct si, že moje prezentace není o tom, že jedno je dobré a druhé špatné. Ale jenom si to uvědomuje jako dvě možné formy a jejich kombinace pravděpodobně je přínosná. Samozřejmě otevřenost má své nástrahy v tomto smyslu. Ona sice na jednu stranu poskytuje určitou pomoc, ale na druhou stranu vytváří zcela přirozeně, protože jsme pouze smrtelní lidé, kteří něco umí a něco neumí, tak vytváří zátěž. Ty výhody jsou, řekněme, jste vlevo napsané a opravdu znáte to sami od sebe, se různého styku s úřady, když jste třeba zastupiteli opozičními, říkáte, mohlo by se nějak takhle tohle otevřít a podobně, že se setkáváte i se strachem. Prostě lidi nejsou na to zvyklí. Jsou zvyklí si to vytvořit ten koncept a pak ho valit a nikomu do toho jako nic není. Obecně se uznává ten problém pohledu přes rameno, který se musí dávkovat vývojově jako postupně. Není možný zlikvidovat úředníka, který to nikdy neuměl a nikdy nedělal, najednou vržením jeho do úplného prostředí, naprostého, jakože je vystaven vteřinovému pohledu pořád každého. On to prostě nemusí vůbec být schopen, čili postupně se to musí měnit. To, co znamenají slova subjekt a objekt, a subjektivní a objektivní, je tady velmi dobře vidět. Jestliže někomu pořád koukám pod ruce, on může ztratit schopnost být subjektem a tudíž subjektivně rozhodovat. A rozhodnutí vlastně vždycky pochází ze subjektivního pohledu. A pak jsou ty další otázky, že otevřenost je jakoby navíc. Skáču dál k druhé části této prezentace. Kultura otevřenosti. Řeknu vám svůj určitý koncept toho, co si pod tím můžeme představit. Představme si informační krajinu. Toto je informační krajina. Samozřejmě víte, odkud je ten slide. To je z Kalifornie asi. Ale třeba od roku 2000 v souvislosti i se zákonem o přístupu k informacím, ale nejenom s ním, lze určitě sledovat v České republice, že ta průměrná úroveň přístupu k informacím výrazně narostla. Ale co se moc nezměnilo, je rozdíl mezi tento napětí mezi levnými informacemi a drahými informacemi. Levné informace jsou ty, které nikoho nepálí. Drahé jsou ty, které někoho pálí, ať už z důvodu, že skutečně mají finanční hodnotu přímou, nebo nějakou sekundární ve smyslu, že by mohly ohrozit nějaké nelegitimní toky, nebo odhalují korupci, anebo odhalují pouhou neschopnost. Mohli by strapnit někoho, že něco nepochopil, něco udělal špatně a podobně. A problém je, že vlastně v těch temných údolích ty informace zůstávají stále stejně nedostupné, i když se ta úroveň se zvyhla. Napětí nebo rozdíl mezi tím, kolik je těch drahých informací a kolik těch levných, těch, které můžeme dostat a těch, které nemůžeme dostat, je podle mého názoru vlastně tou kulturou otevřenosti. Zatímco v některých zemích s velkou kulturou otevřenosti těmi utajovanými a těmi, o kterých se potom vedou spory, jestli se teda mají zveřejnit nebo nemají, aktivisti bojují, jak se to zveřejní a stát říká, no to nemůžeme, tak tam, já to sleduju po světě dost, tak se vedou prostě spory o špionážních operacích, o tajných operacích policie proti drogám a takovýchhle věcech. Ale představa, že by se tajil nějaký údaj o rozpočtu města, o smlouvě, vůbec už jako nepřichází v úvahu. Zatímco u nás teda, my nemáme teda ten problém s těmi špionážními, protože to celkem asi se nemocný jako není o co stát, ale bojujeme o ty, řekněme, jednodušší informace, které v jiných zemích už patří mezi dělené informace. Položme si otázku, když říkáme otevřenost veřejné zprávy. Otevřenost čemu? Čemu se otevíráme? Veřejné kontrole, tomu pohlížení zvenku, umožnit outsiderům občanům, expertům se na to dívat. Já si myslím, že by to bylo slabý výměr a že je lépe to koncipovat o rovinu výš, jako otevřenost ke změnám, otevřenost k dialogu. To by mělo být to jádro té otevřenosti. Jestli pro tento fenomén té otevřenosti stačí jenom nějaký jeden kanál,
Ten jeden kanál v České republice se relativně jako vypěstoval v tom toku informací na žádosti, že relativně se dá něco získat, úřady také aktivně nějaké informací zveřejňují. Ale teď je otázka, jestli to je už to dostatečné systematicky. Myslím si, že není, že trvale existují spousty dalších otázek, nebo alespoň tři důležité, které bych vypíchl, než jenom to dozvědět se, jak zní ta informace, která je na úřadě. Je to tedy jednak, jak se vůbec provádějí ta rozhodnutí, jakými postupy, jakými hádanicemi, jakými metodami se vůbec, z jakých podkladů se dospěje k nějakým rozhodnutím. Za druhé, jestli se mohu nějak účastnit toho rozhodování, a za třetí, jak mohu sdělovat své nápady, podněty. Čili přinejmenším tato čtyři okna jsou potřebná pro to, abychom dosahovali nějakého fenoménu otevřenosti. A mluvíme dnes tady, řekněme, o těch radnicích, může to být jakýkoliv další úřad. Takže veškerá otevřenost by se měla sledovat z toho hlediska, jestli splňuje nějakým komplementárním způsobem tyto parametry. A teprve, když je všechny splňuje, tak už si 10 let promítám tento obrázek, že teprve ten cyklus, kruh, kde se vzájemně to všechno točí a doplňuje a propojuje, znamená nějakou, alespoň nějakou otevřenost. Jinými slovy, nemusím vám to překládat do běžného života, víte to sami, že může existovat radnice, která bude dokonale jakoby zveřejňovat třeba veřejné zakázky, jako by to bude vypadat, a ve skutečnosti v pozadí se bude dít veliké šmen. Takže to je tato první moje prezentace a já se tím přesunu do role moderátora. Děkuji vám za pozornost v této prezentaci. Poprosím Jakuba Mráčka, aby nám řekl, jak snadné je publikovat otevřená data. Dobré dopoledne. Já jsem Jakub Mráček z Fondu Otokra Modela, který je spolupořadatelem této konference, který se dříve pod hlavičkou Nadace Otokra Státu Fond Praha snaží posouvat transparentnost veřejných institucí i státních i samosprávy téhle země. Já vám dneska mám povídat o otevřených datech, protože to je téma, které prosazujeme ve fondu Otakara Motejla a mým hlavním cílem je sdělit vám dneska dvě věci. To první je, jak se ta přednáška konec konců jmenuje, že otvírat data jde poměrně bezbolestně a že to není nic speciálního, nic zvláštního, co byste nikdo z vás nezvládli. A za druhé, že i kdybyste náhodou potřebovali pomoc, tak my vám ji rádi poskytneme a nejste na tohle věc sami. Pojďme na to. Proč se dat není třeba bát? Dneska se často mluví o nějaké speciální nové generaci, které se říká digital natives, tedy ty, kteří se narodili do té digitální době a jsou odkojeni na mobilních telefonech a počítačích na internetu a tak. Naopak těm, kteří do toho jaksi spadli rovnýma nohama a nejsou, necítí se tak skamarádili s těmi technologiemi, těm se říká digitální přestěhovalci. Já i z pozice středoškolského učitele, který ty 15-leté děti dostává do parády, aby naučil vůbec, v čem se používá Excel, nebo že prostě data mohou mít nějakou strukturu, tak vás chci tohle trochu zbavit. Neexistují žádný digitální domoci, ty děti se prostě jenom jako nebojí si říct o nový druh tabletu, ale neznamená to, že s těmi daty uvidí nějak lépe. Pracujeme tedy s tím, že děti dneska nemají, nebo digitální generace nemá nějaký speciálních dovedností a pak takovéhle chyby typu ne, tebe jsme se nestáhli, ty se narodil, jsou skutečně trochu mimo mísu. Pracujeme s tím, že všichni nějak umíme s počítačem a pokud se tady bavíme o otevřených datech, tak já mám vlastně na vás jenom jednu jedinou otázku, totiž jestli jste někdy dávali něco na web. Kdo z vás někdy dával něco na web, prosím, zvedněte ruku. Výborně, všichni můžete hned zítra, jak přijete domů, vyrobit otevřená data, pokud nějaká data, která můžete vypublikovat. Kdo z vás si nepoužívá nějaké takovéto blogovací platformy, i třeba ne na nějakém webu města, tak to dokáže tak. Tak, o čem ta data jsou? Už jsme si řekli, že netřeba se jí bát, je třeba si říct, co to vlastně je. Já to chci rozlišit, přestože to samozřejmě není tam žádná jako tlustá dělící čára, ale přece jenom je dobré to říct.
Co to je přístup k informacím? Máte nějaké informace, nějaký dokument, nějaké číslo, které vás zajímá, k tomu má přístup nějaký úředník a vy se před ním musíte na kolena sklonit, aby vám ho dali. Dobrá. Co jsou otevřená data? Máte nějaká data, obvykle to není jenom jeden dokument, jedna smlouva, ale je to ideální nějaká databáze, je to prostě velké množství dat. Kdybyste se ptali jednorázově na všechna ta čísla postupně za sebou, protože vám samozřejmě úředník málo kdy dá celou databázi rovnou, tak vás to bude stát poměrně dost práce. Tuhle databáze je nějaký úředník zveřejný, takže prostě někde leží v kyberprostoru a kdokoliv a kdykoliv se k ní může dostat. Znamená to ve finále méně práce pro úředníka, více pohodlí pro uživatele. O tom jsou otevřená data. Je to měl ještě nějak textově znázorně tak, takže přístup k informacím je na vyžádání, zatímco otevřená data je a priori zveřejňování. Prostě mám nějaká data, frknu je na web a pak ať se s nima děje, co to uzná za vhodné. Přístup k informacím se zabývá především dílčími informacemi. Otevřená data jsou spíš o těch velkých tabulkách a velkých databázích, ale samozřejmě není to takhle černobílé. Já jsem dneska ráno dostal do mailu docela zajímavou studii, která vznikla tady na fakultě informatiky a statistiky na VŠE, kde zkoumali žádosti podané pomocí služby informace pro všechny CZ, kterou předpokládám, že vás znáte, během 9 měsíců na pomezí let 2012-2013. Těch žádostí tam bylo podáno 340 a plných 66% z nich byly žádosti o data, nikoli o informace, jako jednotlivé kusy informací, ale o data. Z toho i víme, že ten přístup open datový a priorního zveřejňování je nějak aktuální a vlastně dneska i tvoří na poloviční části žádostí podle zákona 169, o kterém tady odřeknu žílet nejvíc. Tak a teď ta důležitá třetí část, jak na to? Jak jsem říkal, dejte svá data na web. Pokud umíte vložit odkaz na nějaký soubor na web, udělejte to, je to velmi snadné. Jak se dává odkaz na soubor, asi nemusím říkat, kdybyste i s tím potřebovali pomoc, jsme samozřejmě v dispozici. A důležité je, udělejte to hned teď. Jenom se ptát, jestli je to dokonalé, jestli to splňuje všechny ty dokonalé parametry, dokonalý otevřených dat. Lepší je to udělat teď hned a pak teprve pouze poptávka ukáže, jestli stojí za to do toho investovat nějaký čas, energii, peníze. Jak to nemusí vypadat? Tady tuhle místnost možná někteří z vás v životě neviděli, to je parlamentní knihovna, která například archivuje výroční finanční zprávy politických stran. Všimněte si z jejich webu, že zprávy jsou v dispozici vždy po 1. dubnu, každý pracovní den 8 a 16, vyrazíte do sněmovní 4, kde to voláte 4, 5, 1, 3, požádáte do parlamentní knihovny, požádáte o kartu vzkaz doprovodem, podáte tam občanku a poté projdete bezpečnostní kontrolu. Úplně skvělý open data, jo? Prostě jako finanční zprávy politických stran. Tohle je základní podmínka. Dejte ty data na web. Prostě to, že někde máte nějaký skvělý reporty, nějaký skvělý tabulky, nějaký skvělý vizualizace vašich rozpočtů, ale že máš šuplíku a někdo musí projít něčím podobným, to vlastně samozřejmě extrém, tak to nejsou žádná otevřená data. Co by si digitální domorodci přáli, aby vaše data byla? Tak aby byla aktuální, abyste tam prostě měli ne verzi tabulky z posledního dne, posledního měsíce, ale ta, která je up to date, která platí dneska. Jak to konkrétně může vypadat, když nemáte žádné jako skvělé softwarové řešení? Máte tabulku, která je uložená na Dropboxu nebo na nějakém jiném cloudovém řešení, z toho je neustále nějaký odkaz a ten odkaz někde vysí na webu a může každý kdokoliv si stáhnout nejaktuálnější verzi. Čili jednou umístíte nějakou, dejme tomu excelovskou tabulku do Dropboxu a pak už jenom ji aktualizujete, ale vůbec si nemusíte nikam nahrávat po každé změně. Dále, aby ta data byla v popisky, já to ukážu, co to znamená, aby tam bylo definováno právo je využít, aby tam nebyly žádné restrikce, ideálně by to bylo pod nějakou licencí Creative Commons, zase pokud s tím nejste s kamarádiny, není problém, to by se teď jako velmi snadné. No a poslední, aby ta data byla obratelná, tak ještě ukážu obrázek. Tohle je starý web mého domovského a rodného města Teplice, kde tady vidíte, to je má oblíbené, tady to je jakoby elektronická úřední deska,
vidíte tady ty soubory, přílohy k nějakému oznámení, jsou to PDF, která mají čísla. Vůbec se nemyslíte, co ty PDF jsou, jestli to první jenom titulní stránka, nebo jestli tam něco důležitého. Prostě to všechno musíte stáhnout a pak si to teprve jakoby ručně přečíst, nedá se to dělat nějak strojově. Takže tohle je dokonalý popis toho, jak nemá zveřejňování dat vypadat. Lepší situace je třeba tady na prvním Děčína, kde máte ty datasety pěkně pojmenované, třeba se znám parcelu majetku města Děčína, dokonce formát, a pak jsou tady dokonce nějaká metadata, kde se říká, kdo a kdy to tam dále, jak je to velké a tak dále. No, takže tohle je lepší způsob opatřit to nějakými popisky. Zase je několik způsobů, jak se dá dělat chytře, no méně chytře, i s tím umíme poradit. No a pak vaše data musí být dohledatelná, tohle je datový katalog britské státní správy, která má samozřejmě udělaný velmi dobře, všude se na něj dá narazit, všude jsou na něj odkazy, pokud někde nějaká data zveřejňujete, dejte o to vidět světu, možná vaše data někoho zajímají. Tak a poslední, jak jsem říkal, nejste na to sami. Existuje tady forum pro otevřená data, což je jednak tedy fond Otakara Motejla, ale taky naši kolegové z vysokých škol a učitelé z fakulty informatiky a statistiky nebo matematicko-fyzikální fakulty. V tuhle chvíli pomáháme nebo začínáme pomáhat třem městům, už je jeho obava Děčín zveřejňovat jejich data. Máme v plánu jich letos mít 20, takže pokud stojíte o nějakou spolupráci, o naše poradenství, tak rádi budeme nápomocní. V polovině tohoto roku chystáme i shrnutí těch našich zkušeností do jakého si manuálu, handbooku, který vyjde a který bude jistě elektronické dispozici zcela zadáno. Pokud byste se chtěli bavit už teď, tak kromě mě je tady dispozici ještě můj chalupán, který vypadá takhle a najdete ho tamhle a ten si rád na vás vezme kontakt, rád s váma budu vědět ta spolupráce mohla dopadit. Já vám děkuji za pozornost. Není to zvuková, všechno slyšel, děkuji. To byl teda fofa. Říci 8 minut 30 vteřin, to ani nemuselo tak být, ale tak jsme nám zbyde na konci nějaký čas. Tak teď poprosím Janka Koteckého. Jo, ještě k tomu mám jednu poznámku, prosím, pěkně, co to na prostu. Všude, kde, jak to říkal, přístup k informaci, on tím myslel přístup k informacím na žádost. Protože přístup k informacím, to je skutečně ta střecha nad tím všim. Pak je to teda přístup na žádost, protože i open data je přístup k informacím. Tak já bych prosím to. A děkuji, prosím, Janka Koteckého. Dobrý den, já se budu zabývat jenom velmi rychle, protože těch příkladů je poměrně hodně v tom, jaké jsou dobré příklady zveřejňování nějakých aktivních obcí v případě smluv a faktur, prodeje majetku, veřejných zakázek a rozpočtů. Projdu to jenom velmi rychle, budu se snažit vždycky ukázat nějaký příklad, kdy se ta obec buď to snažila to opravdu zveřejňovat, nebo se snažila dělat kaštákové divadílko na transparentnost a pak se budu snažit ukázat nějaký příklad, kdy se to podařilo opravdu dobře. První celek vezmu jako zveřejňování smluv a faktur, hodně se dělám o zveřejňování smluv. U těch faktur je to důležité z toho důvodu, že aspoň zveřejňovat aspoň přehledy kvůli tomu, že zdaleka ne všechny peněžní toky mezi obcemi a dodavateli fungují na nějakém smluvním vztahu, pevně uzavřené nějakou smlouvou, ale i na základě objednávání, zejména v nižších podměrech. Tady to je příklad, jak zveřejní přehledy svých faktur od letošního tuším dubna Kroměříž. Dělají to tak, jak říkal Jakub, jednou za měsíc zveřejňují celou tabulku. Já jsem tam zvýraznil ty dva červené body. Oni si do té směrnice napsali, že když dodavatel s tím nebude souhlasit, takže nezveřejní jeho jméno a jeho IČO. Je tam teda, vidíme, že tam nějaká faktura proběhla, ale není to zrovna dokonalé. Podobně Česká Lípa má sice databázi smluv, ale jediné třídění, které vidíte, je tady ta červená tabulka, je tam asi 10 kategorií
A pak, když se kouknete, mám prostor pro té právní služby, na tom, jaké smlouvy tam jsou zveřejněné, tak není vidět s kým, není vidět, kdy byla ta smlouva uzavřena, není vidět, jaké je neobjevní. Mnohem zajímavější způsob zveřejňování je databáze všech faktur na 20 000, kterou mají na svých stránkách psáry. Tam už vidíte, jak datum zveřejnění, v případě, že patří k nějaké veřejné zakázce, tak máte prokliknutelný odkaz na tu veřejnou zakázku na dokumentaci dní, dodavatel, jaký je to druh práce, cena z DPH, cena včetně DPH a osobní odpovědnost toho, kdo schválil proplacení té faktury. V současnosti asi nejdokonalejší způsob zveřejňování smluv je možné využít naprosto zdarma. Je to centrální registr smluv, který vznikl v souvislosti s přípravou tzv. Zákona o registru smluv. Je na portálu veřejné zprávy, lze na něm filtrovat skrze více než 10 různých parametrů. Když se dostanete dál a něco si vezmete si třeba Nové Město na Moravě, které tam zveřejňuje svoje smlouvy, tak vidíte, že už opravdu je tam předmět smlouvy, ten dodavatel, jeho IČO, datum, částka toho plnění. Když si to potom rozkliknete, tak tam máte přímo dokument těch smlouv a je to použitě naprosto zdarma. Zde jsou stránky, které se věnují prosazování toho, aby tato legislativní povinnost používat ten jednoduchý a bezplatný nástroj byla uzákoněna pro všechny veřejné subjekty. Velmi rychle projdu prodej nemovitostí, ukážu vám, jak nabízí svoje nemovitosti Praha. Má stránku, která se jmenuje rp.reality.cz, na stránkách hlavního města Prahy se o té stránce vůbec nedozvíte. Vypadá to celkem jako přehledně, akorát je tady jedna drobná chyba. Pravděpodobně to nejsou úplně všechny nemovitosti, které Praha prodává. No to vypadá, že ta stránka nepokračuje. Jsou tam jenom 3 prodeje. Mnohem lepší databázy a nabídky má město Cheb. Vidíte tady v tom seznamu, kolik jakých typů nemovitostí prodává. Odkaz na tu stránku naleznete na velmi výrazném odkazu hnedka na první stránce města Chebu. Pořád to neznamená, že je to nutně úplně dokonalé. I v Chebu se prodávají nemovitosti mimo tuto databázi. Zveřejní se záměr, že město bude prodávat nemovitost za účelem stavby restaurace McDonald's, ale pořád je to mnohem dokonalější. Nemám zatím dokonalý příklad, kde by opravdu mělo město úplnou povinnost zveřejňovat všechny prodeje takovýmto způsobem. Veřejné zakázky. V veřejných zakázkách už je nějaký základní laťka stanovena zákonem. Je to ten proto zadavatel, o kterém mluvil Martin Kameník v předchozím bloku, který přece jenom stanovuje alespoň nějaké základní povinnosti, které ta obec musí zveřejnit. Nestanovuje bohužel už přesně úplně jakým způsobem a jak to má být přístupné, takže shodou okolností mám příklad z Prahy 11. Takhle vypadá i proto zadavatel. Když si přesto přejdete vyšší, tak každý ten řádek, kde jsou teda informace, jaký je to druh řízení a jak se jmenuje, není tam nic jiného, žádné datum, výška předpokládaná. Když přesto přejdete vyšší, tak se ty věci zabarví, ale nemůžete si je rozkliknout. Dole, když si jedete úplně dole na té stránce, tak tam jsou 3 rozkliknutelné zakázky, pravděpodobně někdo omylem je nezablokoval, a jinak se musíte, tady máte přihlášení registrace, musíte být firma, která chce nabízet obci svoji zakázku, pak se můžete registrovat a můžete to procházet. Co je velmi zajímavé, opravdu já jsem chtěl původně dát jiný příklad, ale ta Praha 11 mě opravdu pobavila,
na jejich stránkách nenaleznete vůbec nikde žádný odkaz na cokoliv společného s veřejnými zakázkami. Když zadáte adresu, nenajdete, když zadáte veřejná zakázka, nenajdete nic dále. Opět se vrátím k PSARům, které mají řešení úplně vlastní a je vidět, že je to řešení velmi, velmi jednoduché. Vidíte, je to fakt prostá tabulka, máte, nemáte tady sice úplně jako datum vyhlášení, ale je to, ale ta tabulka je nejaktuálnější. Vepředu, což je velmi důležitá a zajímavá věc, jsou zakázky označené textem avízo. Jsou to avíza na budoucí zakázky, které obec plánuje vypsat, ale ještě v tuto chvíli nevypsala, aby se firmy už předem mohly připravit na to, že zakázka takového a takového typu se bude v budoucnosti na této obci vyhlašovat. Jak vidíte, ty avíza se tady opakují, potom zřejmě zapomněl odstranit, ale je to rozhodně velmi důležitý nástroj, když obec to rozhoduje předem. Když si potom rozkliknete nějakou zakázku, tak nahoře máte informace o tom, jakým způsobem bude probíhat výběr. Tady ta zakázka, kde už výběr proběhl, tady vidíte, které dodavatele obec oslovila. Tady máte nabídky, zveřejněné nabídky, které od těch dodavatelů dostala. Dodavatelé předem musí souhlasit s tím, že ty nabídky budou zveřejněny. Když si to porovnáte, vidíte, že tam jsou i jiné nabídky, že je to zveřejňováno takto podobně, tak nejen to oslovování dodavatele, ale i jiní. Mám to zjevně výboru většina být, je to transparentnost, který je důkaz. Zveřejněná smlouva, souhlasné přílohy. Co tady zatím chybí, je tady hodnocení práce dodavatele, ta aplikace je poměrně nová, ještě to není nic takového zveřejněného. Poslední bod, rozklikávací rozpočty. Je to v poslední době celkem takové sexy téma. Praha se na tom snažila podobat do toho bodu, moc se jí to nepodařilo. Tak to je rozklikávací rozpočet Prahy, říkají tomu ještě dynamický rozpočet. Dynamický moc není, protože vždycky, když si rozkliknete jeden z těch šedých řádků, tak to půl minuty trvá a pak se vám rozklikne to rozšlení toho řádku na tady ty dvě položky, případně jenom na jednu položku. Máte vůbec žádnou provázanost na nějaké jako detaily, na nějaké konkrétní práce, na to, jakým způsobem se ten rozpočet upravoval během roku. Je to čistě prostě excelová tabulka, která se dá akorát tak jako velmi pomalu zabírat. Snad to podaří časem dní. Naopak pokus magnum současný v České republice rozpočtovací rozpočet Nového města na Moravě. To je úplně fenomenální aplikace, kde když se kouknete tady nahoře, tak jsou záložka rozpočty, je to rozpočet toho samotného města nebo jeho příspěvkových organizací a společností. Tady máte transparentní účet, jak města má druhou banku transparentní účty, můžete si tam prohledat úplně všechny přijaté dané platby, můžete to prohlížet přímo přes položky, tady vidíte příjmovou stránku výdajovou, koláč ukazuje, kolik už je utraceno, to je z minulého roku, takže vidíte, že nakonec jsme vyčerpali část rozpočtu. Dole vidíte upravený rozpočet, nahoře je schválený a pak postupné úpravy, jak probíhalo během roku. Dole rovněž podobně jako u psa jsme viděli ty avíza na budoucí zakázky, tak tady jsou výrazné rozpočtové položky, které se obec chystá v následujícím roce investovat a má je v rozpočtu. Jsou to ty největší položky, které ten rozpočtu má, tak abyste si je museli složitě dohledat, oni vám je sami zveřejní. Když si potom rozkliknete, například jsem rozklikl kapitolu dopravy, vidíte tady u každé položky, jestli je nárůst nebo pokles vůči původnímu plánovanému rozpočtu, skutečné čerpání. Každou z těch akcí můžete dál rozkliknout a jdete až úplně do detailů. Tady vidíte přesně, ta položka toho rozpočtu, tak na jaký přesně výdaje byla použita. Tady vidíte firmu, která to dodávala.
tady máte čísla faktur, který ta firma ty obce nafakturovala. Tady vidíte, že ta firma se jmenuje Oštěvička František, můžete si na to kliknout a dostanete se na všechny faktury, které ten rok Nový město na Moravě dostalo od této firmy, a vidíte celkovou částku. Za minulý rok tato firma dostala zakázky na 360 města. Funguje to takhle u všech ostatních samých firm. Děkuji za pozornost a prosím, že jste to firmy na Moravě. Děkuji Jarkovi Koteckému, součástí Združení oživení, který nás seznámil s... Bude to takhle možný technicky, když vlastně já bych ani nepotřeboval tenhle mikrofon a potřebu i pátko na prezentaci. Posledním bodem teď má být prezentace zase moje, jako ta už věcná, a to by byla úvodní, teďka ta věcná, k periodikům v České republice. Víte, že je to určitá novinka vývoj legislativní, nicméně od roku 2004 jsem se zabýval tím tématem v domnění, že otevření možností pro místní diskuze, využití těch velkých peněz, které jsou čtyřnásobně větší než státní peníze na volby, na sněmovní volby, se vydávají. Je špatně slyšet? Tak já pro ten... Takhle to bude asi lepší. Tam ten přenosnej, co máme, je teda špatně. Takže od roku 2004 tímto tématem, které si myslím má veliký potenciál systémový, protože otevírá po celém území tu subsidiární místní energii, která může čistit ten veřejný prostor, tak vidíte, že až 10 let trvá takový proces v neziskovém sektoru, kdy se přes pilotní projekt otevřené společnosti, potom přes silný projekt v oživení občanském sdružení podařilo přes legislativní lobbyismus různý dosáhnout až toho, že teda od listopadu minulého roku je účinná změna tiskového zákona, kde se aspoň část toho, co by bylo potřebné, projevil. Tak k těm periodikům, těch první, co bych řekl, abychom měli tu představu, jak to vlastně celé je. Že samozřejmě, co se týče věcného rozhodování, co se zaplatí, co se koupí, co se postaví, to je skutečně většinové rozhodování. Na tom stojí demokracie, lepší mechanismus nemáme v euroatlantickém prostoru moc k dispozici, když mnozí vědí, že osvícený monarch by možná byl lepší. Ale prostě nemáme to tak. Tak tam je většinový mechanismus. Ale co se týče světa informací, tam žádný většinový mechanismus prostě nemůže. To je vždycky vlastně proporční věc. Každý má právo na tu informaci, která ho zajímá, nebo která odpovídá jeho vidění světa, vyjadřuje jeho názor a podobně. Čili to je první sdělení k tomu celému fenoménu šíření informací veřejnou správou a za veřejné peníze. Můžeme si říct několik takových politologických pohledů. Omezení šíření ideí názorů nepochybně omezuje významným způsobem následující volby, protože volby jsou postaveny na tom, že víme, o čem rozhodujeme, že víme, proč koho volit nebo nevíme. Takže vlastně třeba to putinovské Rusko je typickým příkladem, kdy ty volby jsou vlastně částečně nelegitimní, protože právě se nedostává toho volného toku informací a ideí. A co je důležité si uvědomit, že vlastně právě ta konfrontace s alternativními názory zvyšuje legitimitu toho většinového rozhodování, které bez toho, bez té konfrontace je vlastně podkopáváno. Další slide ukáže to, co si bychom si měli uvědomovat, že vydávají se za veřejné peníze nějaké periodiku, ale totéž se týká webu, totéž se může týkat místní televize a podobně. Tak je to vlastně svým způsobem jenom veřejná zakázka. Chceme za tyto peníze nějakou službu.
Pokud se opravuje střecha školy nebo natírají okna školy, tak všichni víme, co chceme po té zakázce. Chceme, aby sklenář poškrábal starý lak, zatmelil, vzal dobrý lak, namíchal, natřel, po druhý natřel. Prostě to víme. Ale u periodik a u těchto věcí to jakoby nevíme zatím moc. Čili těch funkcí, které od toho máme chtít, je několik jejich nejjednodušší vyjádření. Se dá ukázat, že určitě tedy je to nosič, který sděluje nějaké informace od radnice svému občanům. Dobře. To samozřejmě by nemělo za ty peníze být všechno, kdybychom to nějak dovedli nákladově měřit, tak by to byly vlastně hrozně na prázdno využívané peníze. Je tady druhý vektor, úplně opačný, kdy se naopak občan ptá té radnice. Samozřejmě, že občan nemůže jednotlivě každý někam běhat, od toho jsou redaktoři, kteří mají znát to, na co by se lidé chtěli zeptat, velmi třeba i palčivě, nepříjemně zeptat, šťouravě, a tyto otázky tedy klást těm, kteří jsou nositeli těch odpovědí. To je schéma běžné z velké mediální scény, z televizí, z velkých denníků, velkých serverů dneska. Takže to je druhá součást té objednávky. Proč to tam není? My si to platíme, ale to tam není. Pane Matěj, radši byste neudělali jeden nátěr. My jsme měli říkat. A třetí, takový základní vektor pohybuje mezi občany interakce. My jsme tady jedni občany, máme tady za naše peníze platformu a pomocí této platformy vám ostatním sdělujeme, že a to může být od pozvánky na naši akci nebo přímo po vysvětlení našich postojů. Může být různé. Takže přinejmenším takovéto funkce si dovedeme představit. Když se podíváme na nějaké právní zakotvení, tak jedno z nich je v článku 17 odstavec 3, kde se říká, cenzura je nepřípustná a je to jediné místo v českém právním řádě, kde se objevuje slovo cenzura. Jinde ho nenajdeme, není k tomu žádný prováděcí nic. Jako zlomky toho vysvětlení potom se objevují v nějakých mediálních zákonech a teď nově vlastně jako by objevilo v tiskovém zákoně, kde se vůči radničním periodikům říká, co je to, co by se mělo dělat a opakem toho tedy vlastně je určitá cenzura. Já nebudu to přeříkávat, co jste si tady očima mohli přečíst. Ten pojem cenzury má nějaký obsah, není to tak jednoduché, není cenzurou jenom to, když za komunismu přišel cenzor, takhle škrtal, nebo přišel na divadelní představení a ve scénáři řekl, které scény se hrát nebudou. Ty formy cenzury jsou všelijaké, různé a v podstatě to, co zažíváme v většině scény radničních periodik v České republice, je vlastně ta nepřímá předběžná cenzura, která vlastně má tu povahu nějakého předběžného opatření, které může být nebo nemusí být formalizováno, může být podezřelé. Jinými slovy, pošlete jako opoziční nějaký článek do časopisu a v podstatě se dozvíte, jako že jste se asi úplně zbláznil, že to tak se nedělá. To je taky ta cenzura. A teď už konkrétně k té praktické aktuální situaci. Já bych k tomu celému k té části o té změně tiskového zákona dopředu řekl, že to není žádná superspásná změna, žádný superspásný nástroj. Je to, představme si to tak, že když jsme dělali teda s potom s oživením tu velikou analýzu a kampaň a metodiku, desatero a všechny tyhle věci, které na stránkách oživení nebo u nás otevřené společnosti najdete, tak se zároveň vyvolala určitá kampaň a ta zjevně měřitelně měla docela dobrý dopad, že se začaly objevovat ostůvky pozitivní deviace a ty postupně rostly a postupně ta scéna periodik se jakoby trošku zlepšovala, čili tu i tam najednou jste mohli vidět v těch periodikách, že opoziční názor zazní, okénko opozičního zastupitele se objeví a podobně. A do toho přichází teď ta novelizace tiskového zákona jako takové, řekněme, posílení nebo takový úder na zvon, který říká, v tomhle trendu pokračujeme a ještě ho zesilujeme. Ale není to najednou, že by díky tomu se všechno změnilo, bude to na vás, abyste si dovedli vybojovat určitý prostor. Ta novelizace v zásadě zavádí dvě nové povinnosti pro vydavatele. Jedna je
taková méně zakotvená, ale je tam stejně tak napsaná jako ta druhá, a to je objektivní a vyvážené informace o územní samosprávné celku. Tou objektivitou a vyváženosti se nutně musí vyslet celé spektrum politické scény, ale nejenom politické scény, ale třeba i občanských sdružení, které se tam vyskytují v tom místě a něco mají za názor. A druhá povinnost je užší, personálně zúžená, vysloveně jenom na členy zastupitelstva a zakotvuje povinnost vydavatele poskytnout přiměřený prostor pro názory členů zastupitelstva, které podají redakci. Tady asi je dobré si říct jen k těm pojmům malinko něco, nechci příliš teoretizovat, objektivita a vyváženost. Tam pro ní je potřeba umět odlišovat v takovém periodiku, co je politická, řekněme tisková plocha, a co je ta jiná plocha, dostane se k tomu na chvíli. Trošku umět odlišovat, co je zpravodajství a co je publicistika a komentáře, protože jinak s objektivitou třeba v komentáři těžko měřit, ale ve zpravodajství pak to musí být základní kritérium. No a dobře, skáču dál. Objektivita má v zásadě tři podsložky. Správnost, to znamená, že píšu úplně jiné číslo, než je ve skutečnosti třeba. Transparentnost je velmi důležitá, odkud to mám. A věcnost, to znamená určité odstoupení od nějakých vlastních hodnocení. Ty pak mám dělat v komentáři třeba v druhé části článku nebo úplně v jiném článku komentovat ta fakta. A vyváženost, to je i určitá judikatura, samozřejmě týká se spíš opačných situací, kdy někdo třeba se cítí napaden televizním vysíláním a říká, že to bylo nevyvážené, takže ty soudní spory se vedly spíš z hlediska poškození někoho, zatímco ten náš pohled teď tady je z hlediska přinutit, aby se tam něco vůbec objevilo v tom periodiku. Ale vidíte svýma očima, z čeho asi se to skládá, soudní judikatura říká, že tam je jednak jakési minimum, to znamená, všechny hlasy musí aspoň trošku nějak zaznět. A potom druhé kritérium je, nakolik, jak je, který hlas ten silný, samozřejmě na paní měřítko, jestli vaše občanské sdružení je tak silné, že má dostat půl stránky, trošku se to musí nějak místně balancovat, spíš celá ta úprava vede k tomu, aby to nebylo úplně jakoby vymazáno. Musím spěchat. Teď to odlišení politické a nepolitické plochy. My jsme zavedli takovou metodiku, která se v praxi ukazuje opravdu relativně velmi snadná, není to nic těžkého. Vemete celý ten časopis, to je také si všechno, co v něm je. Z toho se oddělí to, co se týká radnice, co je o radnici. Čili tam nejsou referáty o plesu zahrádkářů, pokud teda na tom plese nebyl pan starosta, nebyl mu gratulován, nebo on negratuloval. Jízdní řády autobusu a podobně. To je to, co zbylo. Z toho se potom, co jsem to udělal, z toho se dá snadno vyčlenit politická sdělení, to znamená ta, která se týkají rozhodování radnice, protože jsou určité fenomény, které se týkají sice radnice, ale nepodléhají žádnému rozhodování, jako je třeba kontakty, to je celá otevírací doba, nebo pravidelně cyklicky zcela stejným způsobem vyhlašován klid ulic, který nezávisí na tom, jestli je tam tačena starostka nebo starosta. Takže dostaneme politická sdělení a v nich potom velmi snadno najdeme ta, která nepocházejí od toho vedení radnice. Říkujeme jim alternativní, nemusí to být kritická, nemusí být polemická nebo opoziční, ale jsou jiná než od toho vedení radnice. A poměrem těchto vlastně dvou čísel snadno získáme jakýsi index, který vlastně vyjadřuje z jedné strany, řekněme, jakousi cenzurovitost, nebo říkáme index různosti názorů, který potom vyjadřuje přítomnost těch alternativních názorů v tom, v té politické ploše. Teď už úplně prakticky, jak se chovat k těm porušení těch dvou povinností, která nastávají podle nového tiskového zákona, podle té novelizace. A první povinnost nemá v zákoně zakotveny prosazovací mechanismy přímo, ale to neznamená, že to není porušení zákona, když je to porušeno. Jinými slovy, třeba periodikum trvale opomíjí referovat veřejnosti o tom, že je zde silné občanské sdružení, které třeba vytvořilo petici, pod kterou se podepsali 2/3 obyvatel obce,
není to člen zastupitelstva, není to politický subjekt, je to občanské sdružení, ale je to toto zastírání, je vlastně porušení této první povinnosti podle zákona. Víte, že kontrolní výbor je od toho, aby kontroloval dodržování zákona, čili typicky by to měl kontrolní výbor nějakým způsobem řešit. No a ta druhá povinnost, ta má v zákoně napsaný vymáhací mechanismus, který vůbec není rychlý, snadný, jednoduchý, ale je, a i důvodová zpráva k němu uvádí, že jeho 95% způsobem fungování by měla být jako výstraha, že by na to mohlo dojít, tak se raději domluvte a najděte nějakou vyváženou formu, než že by se pořád mělo běhat k soudu. Ta procedura vypadá takto, jako člen zastupitelstva předáte redakci nějaké své sdělení, 3 měsíce jsou tam limitovány, pokud ho uveřejní, pro případy, kdy ani za 3 měsíce nevyšlo číslo, tak je to, že to musí být v dalším čísle po těch 3 měsících. A pokud teda není uveřejněno, tak můžete přistoupit k následnému kroku, kterému se říká tedy požadovat uveřejnění tzv. Doplňující informace. Na tedy písemně, ta doplňující informace, co to může být, bude další slevy. A pak zase čekáte, jestli to teda zabere, a není-li uveřejněná do 8 dnů, kdy jste ji dali, ale to v podstatě ve světě radičních periodik nebývá takhle, protože to je spíš pro případy dejníků, protože je to paralela s jinými právními mechanismy, zákonně tiskovém, tak potom tedy v nejbližším v následujícím vydání, čili vydáte tohletu žádost o to doplňující informaci a měli byste do 8 dnů dostat sdělení, že to se chystá vydat vydavatel v tom následujícím. A nestane-li se to, to znamená, nevyjde to v tom následujícím v žádné podobě, tak se vám tím tu vteřinu otevírá možnost dát podání k soudu, vlastně žalobu, a soud rozhodne, a výsledkem rozhodnutí soudu by bylo třeba, že nařídí tomu periodiku, aby tam zveřejnilo tu vaši doplňující informace. Má to samozřejmě spoustu mezistavů, protože oni vám můžou kus toho tisknout, říct, to je moc dosáhlé, my jsme to takhle zredukovali, vy si řeknete, docela dobře to zredukovali, fajn, mě to vlastně jako autora jedně potěšilo, protože je to údernější, zdravější, anebo vám to zrcali způsobem nepříjemným, špatným, to hlavní vyhodili. A to bude ten život ukazovat, kudy je lépe a postupovat, jestli se hrdlit dál soudně nebo nehrdlit a podobně. Ta doplňující informace v zásadě může být ten původní článek, anebo to může být zkrácený ten původní článek s dovětkem mě to odmítli zveřejnit, nebo s jakýmkoliv komentářem k tomu, ale nemělo by to být moc větší. Musím být rychlý. Vlastně tady shrnu to, co jsem říkal, že klíčový je tlak tohoto ustanovení na to, abyste se dohodli, aby, a oni se s vámi dohodli, ale obracení na soud by mělo být až pozdější. Několik praktických otázek, určitě je možné spojit se několik zastupitelů, podepíše to, vzniká tím jakoby větší ten přiměřený prostor na toho jednoho zastupitele. A já to úplně zkrátím, vy jste si to teď učila takhle těch pár poznatků přečetli. Zatím se to vyvíjí tak, že se objevují taková ta okénka pro zastupitele. To je takový mechanický způsob, tak řekněme, první fáze vývoje té problematiky. Já jsem si tam napsal krok po kroku a rok po kroku, po roku. Opravdu měli bychom v této věci postupovat jako postupně, nalávat to přes koleno, požadovat pořád o kousek víc a o kousek lépe. Čili první, ať tam aspoň jsou ty alternativní názory, ať aspoň veřejnost vidí, že existuje diskuze, že to není jenom z nebe spadlá chytrá řešení, které přinesl pan starosta. Druhá úroveň, a omlouvám se, že si tady beru Česku, já jsem nenašel jiný příklad, možná bych našel jinde, že aspoň ta oponentura se objeví v tom článku, který referuje o té věci. Čili tady je článek o rozpočtu a v rámci toho článku tady máme i uvedeno, že někdo má jiný názor. Tak aspoň to je lepší, protože čtenář si čte o rozpočtu a možná nebude skákat do nějakých okének zastupitelů. Toho prostě nezajímá.
on si čte tu věc, tak v té věci by se měl dosvědět, že jsou různé názory. To je teda, řekněme, druhá kvalitnější úroveň a potom tedy další úroveň bych já viděl, že se začne v těch periodikách to dělat tak, že zpravodajství se netýká jenom koalice, ale i opozice a spolku a celého života, teď odtrženo jsou zpravodajství. A bájní stupeň vývoje bude, až se redakce naučí se investigovat a opravdu nepracovat na zakázku. Takže děkuji za pozornost k této věci. Děkuji. Hrozně jsem přešel čas. Máme 4 hodiny na diskuzi. Já jsem měl dokonce ještě mluvit o zápisech zastupitelstva, což vidíte, že je nesmysl. K tomu jenom řeknu, že záznamy zastupitelstva se smí pořizovat, můžou se zveřejňovat, s oživením jsme na tom bojovali a vybojovali jsme to v podstatě, ale to víc k tomu asi není možné. Takže poprosím nyní dotazy z pléna, prosím, tamhle Milan Hrnerský, Lepší Kladno, myslím, občanské sdružení Lepší Kladno, jestli si to dobře pamatuju. A díky za představení, jenom větička na náš návrh loni město Kladno získalo stříbrnou medaili za utajování informací. Já těm radničním novinám, tam je právě problém s tou sankcí skutečně, protože od listopadu radnici mají povinnost zveřejňovat ty informace opozice. U nás v lednu to začne praktikovat, a to tak, že je jedna stránka, kde každý zastupitel má okénko 26x44, tam může na položený dotaz odpovědět. Proti tomu pan primátor má 8 fotek v tom stejném vydání. Můj dotaz ale směřuje trošku někam jinam, protože u nás, no myslím si, že tady je takový zvláštní spor mezi ty tradiční média a komerční média, soukromá média. Dochází k tomu, že když ty radnice špatně informují, tak oni vzniknou jako dvě soukromé platformy, internetové a podobně. Ovšem ty porce přežívání si ta radnice koupí tím, že si tam dá třeba inzerci. Takže můj dotaz směřuje k tomu, jakým způsobem kontrolovat investice radnic do médií vlastně soukromých, která oni tím domestikují. Takže třeba ty deníky Bohemia a Moravia mají celou stránku jednou týdně placenou radnicí, kde teda není žádný opoziční návrh a je to jenom, že vedle těch radničních novin ještě vlastně ty kontrolující komerční média jsou předkoupena tou radnicí do té míry, že vlastně už skutečně ten opoziční názor se vlastně nemůže nikde projevit. Je jenom notická. Mladá fronta to dělá tak, že vyjde kritický článek ve středních Čechách o radnici a obchodní redakce zavolá na tu radnici a řekne: dobrý den, můžete si tam zítra dát inzerát se slevou za 50 tisíc, jak jste výborní. Takže oni to ještě teda odlišili, že napíšou kritický článek a druhý den si radnice zaplatí za 50 tisíc, že je výborná. Takže to myslím, že ty média ničí. Děkuju. Dvě minuty. Já jsem detail nefunguje, už to funguje, poprosím, aby to zůstalo takhle slyšitelné. Takže další dotaz, prosím, paní Kulo Čelákovice. A potom, nebo jestli můžeme tamhle poprosit, ano. Dobrý den, já druhý. Opoziční zastupitel z Čechovic a chtěl bych to, pane Žilku, trošku vrátit. Zásadní věci, jestli můžu. Vůbec ten nezmínil, kým způsobem jsou zřizovaný reakční rady. A já si dovolím říct, že to je mnohem širší problém, protože se nejedná on jen o rady, ale obecně o dělbu pravomocí mezi zastupitelstvo a radu. A mám tady takový názor legislativní, který je natolik předratný, že se bojím vůbec říct, jo. Protože rady podle ústavy a podle evropských charty místních samospráv měly být odpovědný zastupitelstvu v každém případě a dokonce podle naší ústavy vyhrazená pravomoc může být přidělena pouze orgánům přímo voleným. A to znamená, že nejsou ani rady obcí městské části, ale ani rady redakční. Takže ta vazba pravomocí, dělba pravomocí, ustanovování redakčních rad asi zásadní. Děkuji. Ještě jeden dotaz, prosím, pan Jidlo z Čelákovic. Já bych měl dotaz
takovému zveřejnění dokazu podle 106, který jsem obdržel, tak nám se stává, že radnice z toho udělá karikaturu, kterou potom splní povinnost, ale zveřejní na stránkách úplně něco jiného, než mu bylo sděleno. Takže to je první dotaz, jak se proti tomu vymezit. A druhá věc je, bylo tady řečeno, že je už dneska možný přenos online byl doteď a teď už je možný záznam udělat. To znamená zveřejnit i na stránkách města bez obav. Je to platný všech od 1. ledna, jak se říkalo, to bych chtěl přesně, protože ten online přenos nám ohromně pomáhá. Sledovalo zastupitelstva bylo třeba 5 až 10 lidí a dneska online přenos nám sleduje 200-300 lidí v přímém přenosu a záznam si prohlíde víc jako 1000 lidí. Děkuji. Dotazy tři padly, všechny se týkají toho šíření informací, čili v druhém kole poprosím věnovat se také těm dotazům k těm jiným pasážím. Tak první dotaz Milana Amerského. To byl vlastně dotaz tedy na to, jak je to fakticky v realitě. Já se opravdu obávám, že v celé této oblasti jsme na počátku nějakého vývoje, že to je to asi klíčové sdělení z mé prezentace je krok po kroku a rok po roku. Zkoušejme aspoň otevírat některé dveře a pak to dát kultivovat. K tomu zneužívání a předplácení to v České republice je zcela vlastně zatím nevyvinutá problematika. A já můžu říct jenom, že třeba asi před 5 lety, já teď nevím, jestli řeknu správně tu zemi, jestli to byla Uruguay, nebo kde jsem narazil na rozsudek jejich ústavního soudu, nejvyššího správního soudu, který zakázal regionálním vládám nakupovat prostor inzertní v regionálních periodikách, jinak než velmi distribuované široce, jakože nemůže jenom v jednom to nakupovat. A důvodem byly přesně tyhle ty důvody. Cenzura, vytváření nepřímé cenzury a podobně. Čili to je nějaká Uruguay, ale u nás tohle téma prostě čeká teprve na další projekty, dále fandu a dají-li sponzoři, tak možná se podaří s oživením otevřít větší projekt, který by zase teď mapoval nově a posunul tu problematiku dál. Ale víc k tomu teď jsem schopný říct si, souhlasím s těmi názory, že to tak nemá být. Co se týče zřizování redakčních rad, to bylo původně součástí toho návrhu, který jsme vypracovali a který jsem teda potom propašoval na ministerstvo kultury a do protikorupčního strategie vlády, ale nakonec to prostě ořezali a není to tam vůbec. Samozřejmě je to závažná problematika, vůbec by takhle neměly ty rady redakční být konstruovány. V podstatě já spatřuju kompletně čirý střed zájmů v situaci, kdy v redakční radě, ať už to je cokoliv, jestli to komise rady nebo rady, prostě sedí někdo, o jehož práci se v tom periodiku referuje. To je vlastně přesně, když si řeknete, co je střed zájmu, získat pomocí funkce výhodu pro sebe. To je přesně ono. Takže to je úplný střed zájmu, je to vlastně nesmysl, ale je to asi 95% praxe zavedená na území České republiky. Výjimkou jsou třeba Černošice, pokud víme, jestli to tam pořád tak je, že tam v redakční radě není nejenom nikdo z rady, ale ani snad ze zastupitelstva, nebo možná jeden nějaký, je to tak říká, čili to je také běžný, ke kterému by se mělo pokračovat. Co se týče zneužití toho, že se zveřejní nějaký podnět, rozuměl jsem tomu, pane Mikro, vy jste říkal, že se zveřejní dotaz ze 106, ale jako prostě příspěvek do periodika a ten se sparoduje. Ne, jsem... Na 106 si žádám informaci, na jednu stranu detailně obsahou a tu samou by měl dostat občan. Čili dobře, ale tady jsme teda v periodikách a v tomto smyslu to je 106. proces, kdy se má zveřejnit poskytnutá informace a zveřejnění tam špatně. Nechme si to do poradny a podobně, nechci tím teď tady úplně zdržovat,
se týče Marengo, třeba si záznamy jednání zastupitelstva zastává opravdu silný názor, že až na výjimky, které vy sami velmi snadno identifikujete a ze všech průzkumů se ukazuje, že tak z 10 jednání zastupitelstva se v jednom z nich to možná objeví. Že se na mikrofon najednou řeknou fakt nějaký údaje, které by tam být neměli, že někdo trpí žloutenkou nebo je alkoholik a bije doma děti, nevím. Tak to řekněme by se mělo vypípnout, ale všechno ostatní, v podstatě, když to řeknu jednoduše, zjednodušuju, ale není to zase věda velká, tak se může samozřejmě zveřejňovat ty záznamy, jsou to soudní rozsudky, úřad pro ochranu osobní údajů to prohrává, všechno to ty spory. A na naší stránkách, protože vedení otevřené společnosti, najdete k tomu kompletní manuály a poradenství. Tak snažím se spěchat, protože nejhorší pro moderátora je přetáhnout čas na oběd, když jsem informoval, že bychom, že to tam na nás trošku počká a nebude to tak rychle chladnout. Takže ještě můžeme určitě udělat jedno nebo dvě kola dotazů, prosím. Není to dotaz. Není to dotaz, je to sdělení pro Poříčín. Protože radnice si uzurpovala udělat z radničního plátku sebechválný orgán, zřídil jsem si noviny svoje. Není to problém, fungují už 15 roků a začal jsem 35 výtisků, teď vychází 220 výtisků, všechno výtisknu, zalomím, nakopíruju a roznesu a radnice mě na to přispívá. Je to mě. A ona mě přispívá každý měsíc mzdu v hodnotě 1,7 pracovní hodiny. Děkuji, děkuji, to je krásný příspěvek, je víc takových měst, třeba Kuřim řeší věc, že dává granty na dvě periodika, který ale vlastně vůbec neovládá. A sama nic nevydává záměr. Takže to je taky jakoby řešení, já jsem přetáhl svou přednášku, bylo to 19, což jsem se pak vyděsil. Dalo by si o tom mluvit hrozně mnoho dalších věcí, já si tomu se radu. Další otázky, prosím, a třeba k těm otevřeným datům nebo ke zveřejňování smluv majetku a podobně. Ne, moment, prosím vás, až dostanete mikrofon, musíme to nějak zvládnout. Tak, kdo má teď tady nevím? Tak mikrofon mám já, dobrý den. Svatý Brno, ano. Svatý Bartík Brno, ano, máme vzkaz od Daniela a od Matěje Holena. Ty z vás, kteří jsou to starostama, místo starostama nebo uvolněnými radníma a mají zájem podpořit povinný registr smluv, proti kterému místo nebojí dojí s vlastní stávací, tak se mě po skončení tohoto bloku pozvěte a budu stát tady, vezmu si na vás kontakty a uděláme asi tiskovou zprávu nebo nějakou podobnou odpornou odpovídající akci. Děkuji za pozornost. Děkuji, tak to jsem netušil, že se takhle nezeří. Prosím. Ne, promiňte, počkejte, nemáte mikrofon paní nad vámi, já to gesto nedovedu úplně tak azimutovat, aby to bylo jasné. Dobrý den, já jsem se Zuzana Urbánková, otevřené fórum občanů Šestajovic, občanské sdružení a měla bych k tomu majetku konkrétní dotaz. Nejedná se teda tentokrát o prodej, ale opačný případ nákup. A prosím o váš názor, zcela konkrétně. Obec kupuje do svého majetku od konkrétní osoby ojeté staré bazárové auto, původně z bazáru, dneska u konkrétní osoby. To auto je o takových 50 tisíc, jako má vyšší cenu než podobná auta, která teda jsou na webu. Aby to obec tolik nestálo, tak obec ještě požádala o dotaci na tohleto auto. A teď to konkrétní a nejdůležitější, ta konkrétní osoba, od které se to auto kupuje, je ta místo starosta. Děkuju, dotaz jasný. Jsou to až příliš konkrétní otázky na širokou debatu. Prosím s mikrofonem tamhle nahoře se hlásí zvědavec. Nebo zvídavec. Dobré odpoledne, já jsem velmi hrozný a trošku toho překopuju, že já jsem šef-redaktor Rostovského měsíčníku, to je má obecně pravý chorobu a já bych se podle konkrétně na tu definici toho přiměřeného prostoru, co třeba jak to zase
zastupitele opoziční, tak třeba i předkladatelé řad občanů, protože samozřejmě každý ten reaktor nebo kdo dělá těch hodinách, tak řeší určitý dilema toho, že má nějaký daný prostor, do kterého tyhle ty věci může vložit, který je často omezený, ale může se třeba stát, že se v té obci vytvoří téma, který se neustále opakuje. To znamená, že se tím věří neustále zastupitelé, občané, kde reagují na sebe navzájem a vlastně ten, pak už je to měsíční nebo týdenník a tak dále, není schopen obsahem to pojmu. Samozřejmě pak se stává to, že se třeba ty články se dávají do dalších vydání a tak dále, každopádně vzniká tam právě ta nedůvěra, kdy v podstatě zvláště ta politická reprezentace a ty opoziční zastupitelé nebo i jiní občané to třeba vidíte, že je to nějaký zásah, to jsem zvědomil, nebo že se ta věc stává i jakoby politiku pro ty redakce, ta redakce třeba odměnová na slovo, že se nepouští nějaké ty cenzury, takže možná jenom jakým způsobem tohoto řešit, nebo se zkoušit nějaké konkrétní příklady. Prostě děkuju, jasný dotaz, prosím ještě jeden dotaz, jestli můžeme. Budu navazovat na to, co už tady zaznělo, že to už bude stejná odpověď. Ale jak řešit to, když radnice si pronajímá prostor na světelných billboardech, má na své propagační klipy, jestli chápu, že samozřejmě se to nestanovovala na velký svého zákona, ale jak řešit to, aby si tam nedělala radnice svou předvolební kampaň nebo nic dalšího? Děkuji, takže máme tři dotazy teďka, nevím, jestli pak ještě zvládne jednu rundu. Poprosím Janka Koteckého k autu místo starosty. No, já tu otázku nejsem schopný úplně analyzovat, bylo by potřeba snad víc, možná trošku víc detailů, ale obávám se, že s tímhle tím toho nejde dělat zase až tak úplně moc. Nicméně, jelikož v tom figuruje ta dotace, tak bych se rozhodně obrátil na poskytovatele toho dotace a můžeme se o tom pobavit později v přesunu. Děkuji. Další otázka byla od redaktora, teď jestli jsem zachytil, Ostrovského. Ostrovský věstník. To téma, které otevíráte, je zcela klíčové. Myslím si, že to je otázka vývoje a nedání. A v zásadě, a teďka to řeknu tak, že tím nenabádám tomu, aby se chodilo k soudu, ale představme si vždycky tu situaci, jakože dospěla k soudu a dvě strany se spoří a redaktor si vlastně by měl vytvářet argumentaci k jakože k soudu, kdy bude schopen prokázat nepřiměřený prostor v tom čase, nasbíraná třeba za půl roku, tam byl dán. A jak si to, jako budete schopni ustat, je vlastně na té vaší redakční politice propojené s politikou, teda vedení města nějakým způsobem, a vnímat, kdy překročíte ten limit, kdy potom u soudu to prohrajete. Ale protože nemáme ještě žádné rozsudky v tom, tak se to ještě trošku neví. Ale je to něco, na co určitě nebude jednoduchý ustat. Ale doporučuju na tohle tím prismatem jakoby sporu. Kdo co bude schopný doložit, co už bylo toho publikováno. A co se týče pronájmu světelného billboardu, já to znám ten problém z té diskuze z korupce, tam to běžel. Myslím si, že teď zatím můžeme pouze takhle rozhodit rukama a říci, v České republice ještě vůbec není ani jakoby infantilní fáze řešení, prenatální fáze, nebo teď jsme možná v prenatální fázi a teprve někde bude něco jako porod této věci vůbec na světlo tohoto světa v České republice, že se to nějak má řešit. Nemám na to úplně zásady. Původně samozřejmě návrh, který zněl, se týkal veškerých sdělovacích prostředků obce. Seškrtáno a redukováno pouze na tištěho. Takže to je třeba další fáze. Tak, teďka máme kolik. Paní profesorko, mohl bych ještě jednou rundu otázek? Já jsem se předtím ptala, paní to bylo fakt nevyslíbne tak úplně. Pokud teda tady je ještě ruda, prosím, tady se slyšel ta, a tady byl potom pán. Pojďme dát tady přednost pánovi, který se už několikrát, já se omlouvám, že vám dám takové gymnastické cvičení. Já mám jednu technickou poznámku. Prosím vás, jestliže jsou prezentovány informace občanům, je nutné dívat se také na technickou a částečně psychologickou stránku. My tu máme jednu lekci. Prosím vás, nejcennější byla analýza konkrétních příkladů, které tu byly, ale byla udána, tam se neuvažovali autoři o tom, jak to bude prezentováno vizuálně,
Takže prostě část byla špatně čitelná nebo byla vůbec nečitelná a dvě třetiny toho efektu cenního, který tam byl, se ztrácely. A půjde o normálního občana, tak v řadě případů on vzdá, aby se namáhal dál, aby to vyhledal. Toto sdělení je zjevné, autoři si to vezmou, otázka nezazněla, prosím mikrofon táhnout, tam je, prosím. Dobrý den, já jsem Košta Žigová, čisté dočeny Brno. Já jsem se chtěla zeptat, jestli se chystá novelizace 106, protože já třeba narážím na to, že si vytávám smlouvu uzavřenou o pronájmu letiště mezi Jihomoravským krajem a soukromou společností. Už se jí vytávám. Já do toho letím jako moderátor. Prostě teďka nemáme v plánu 106. Ne, já bych vám to rád samozřejmě všechno řekl, ale já musím chránit zájmy těch, kteří se chtějí zeptat k tomu tématu ještě, nezlobte se. Jo, nezlobte se, 106, přijďte za mnou, novelizace se nějaká chystá, ale budu jak to bude. Prosím tady. Aha, tak prosím zásluhy. Je krátký dotaz, my jsme to sdělili. Existuje rada, která připravuje podklady, musí to potom schválit rada města? Tahle ta věc není nijak upravena. Funguje to zvykově, v našem návrhu to mělo být přesně upraveno, že médium musí řídit výbor zastupitelstva speciální, to však neprošlo, čili zůstává to zcela neupraveno. Já se domnívám, že na obci nemůže existovat nic jiného, buď výbor zastupitelstva nebo komise rady. Čili jedna z těchto věcí to musí být ta redakční rada. A schválení radou města, podle mého názoru, dochází-li k tomu následně, to znamená, je připraveno číslo k vydání a potom to dostávají političtí představitelé a dělají do toho jakési zásahy, tak je to vždy cenzura a je zakázána listinou a jenom jsme v situaci, že nevíme, jak přesně právně nastavit opravný prostředek určitou. Neumíme ho přesně udělat. Prosím, jestli ještě nějaký dotaz. Prosím, tady poslední dva dotazy, takhle pánové. To není ani tak dotaz jako spíš posvěstnutí, protože u nás není opozice. Čili v listech není rubrika pro opozici, tam není možno tedy zveřejnit cokoliv jiného, než to, co je oficiální názor radnice. Dobrý den, já jsem Luj Martíniček, jsem z Mladé fronty dnes. Já bych to možná trošku otočil teďka velkým médiím. Já z mého pohledu mám někdy pocit, že opoziční zastupitelé buď nejsou vůbec vidět, nebo jsou strašně pasivní. A to znamená, že vlastně vy, když se podívám, jak pracuje opozice a zda využívá těch médií, třeba i regionálních nebo webu, tak vlastně často nemá vůbec weby. Opozice na krajích je často neviditelná. To znamená, že bych to otočil k vám. A myslím si, že můžete víc využívat i velká média, nebo ty regionální, ale musíte se umět pozývat, musíte vlastně být i sami aktivní. A v tomhle mi přijde, že se prostě často pasivní. Díky. Děkuji, žádný dotaz, ale jenom poznámka, děkuji za ní. A poslední dotaz. Dobrý den, na staré automat Praha, děkuji dotaz na světlo na konci dnu, jestli byste nám mohli říct nějaké příklady radničních periodik, které si můžeme vzít třeba za nějaký vzor, tak lidi ze zahraničí, pokud se tady nic nejde zajímavé. Děkuji, čili je to mrzí teda vůči plánu, že pořád dotazy tady na to moje téma. Vlastně vítěz celého plání je tady, jako, který to tak dokonale vysvětlil, že není co se dá ptát, prostě jak dáta jednoduše. Tak, paní Zpěváčková, neexistuje opozice. Z hlediska nového tiskového zákona to znamená, že ta druhá povinnost jakoby není naplnitelná takhle přímo, respektive ty členové zastupitelstva tam mají právo, ale oni nebudou říkat nic jiného, než řekneme chválu, dobře. Ale ta první povinnost zůstala otevřená a tam je povinnost, řekl bych téměř pracovně právní povinnost redakce. Obstarat si ty opoziční a jiné alternativní názory. Jak to budou dělat, to je jejich profesní starost. My se taky neptáme na tě radši, jak to dělá. Za to mají být placení, že to najdou prostě v tom terénu, vyhledají ty sdružení a nějakým způsobem. Říkáte, nebudou to dělat dobře, já musím to být teďka rychle. A příklady. To je docela těžký, já nechci se nikdy jako trefit do něco, že něco chválím a třeba nevím poslední 3-4 čísla, ale myslím si, že docela dobrá cesta proběhla v Černošicích po
druhý tady chválení pana Kořínka. No, snad se nepletu až tolik. Došlo tady k nějakému procesu odpolitizování toho mechanismu a výsledkem potom bylo, že se až možná trošku vedení města divilo, jakým způsobem tohle periodikum je kritické vůči vedení města v některých konkrétních kauzách, jako bylo nějak okolo toho náměstí, rekonstrukce, nějaký tý tam návsi, jak to na to v tom periodiku za jakoby ty peníze radnice schytali teda. Tak jsou prostě takové příklady zahraničí, nehledejme, ten fenomén je specificky relativně český, těžko najdeme zahraničí, nějaký příklady jsou úplně jiný typy úprav. Děkuju, Prvo, já ještě pro pocit něco. Pokud by mě, opravdu, že jsme to dáváme dost dobrou, jako v podstatě hodně podle našich návodů z toho projektu, který byl zmiňoval předtím, přijali v košické městské části, jedné, to si bohužel, každopádně to byly prostě nechalka. Ale jenom jedna... Zahraničí. No, zahraničí. Jeden pokus o kacířskou odpověď, celkem zajímavý radniční periodikum má v posledním volebním období Praha. Nemá žádná. To je problematika, kterou se vůbec nemohl říkat, jestli vůbec se to má dělat a v jaké situaci se mají veřejné peníze dávat na nějaký periodika. V podstatě u velkých měst asi by to tak skoro být nemělo. Já se omlouvám za to zdržování, děkuji vám za účast tohoto panelu a předávám slovo paní profesorce. Vážný projekt jsme v klasické situaci, jakékoliv konference, když to držíme, tak samozřejmě se to protahuje. Já se omlouvám těm, ale mě je líto, že vlastně některé otázky, které s tím souvisí, jako byl ten tiskový zákon, prostě se nedají v projektu, je zodpovědět, že nemůžeme jít hrozně do šířky. Máte kontakt na lidi, oni za to můžou, mluvili o problémech, napište jim, chtějte to vědět, raďte se o tom, co dá. Ještě jedna podpa organizační byla to výzva, že by se případně sformoval nějaký názor, jestli každá skupina se může sejít sformovat názor, byla bych ráda do toho názor té skupiny, nikdo názor této konference. Názor této konference bude takový, který se od vás vyjašený, nebo většinou těch, kteří jsou přítomní, pokud se bude někde zveřejňovat. A jinak samozřejmě jsme tu o toho, abyste se sešli, udělali si dohodli se na nějaký věcí, potom to prezentujte jako vlastní skupinu. Jenom tak lehce organizačně a nyní to podstatné objev. Dochod začínáme dvě, já vedu ten panel, tak prosba. Budete, jakmile vyjdete ze sálu, vyjdete směrem, je tam buď to vítá do třetího patra, nebo poschodek do třetího patra. Chtěla bych poprosit, jestli v momentě, kdy jsou tu vystupující, všediví, nebo novináři, to černý, je tam prostě vyšek při vydávání obědů, protože tam by zároveň měla projít komunikace ve vedlejší místnosti, které se vydávají stejné, a projdou do vedlejší místnosti do rektorského salonu, kde by měla být komunikace s novináři, takže jako to stíhne během té jedné hodiny. Jinak při dobrou chuť je tam polívka, výběr ze přídel, jedné vegetariánské, kafe, zákusek na závěr a ve dvě hodiny to stíhnete tady. A jinak vás napravdu vyšek naši.